Tak lidi, nemáme moc času, nikdo tady nechce být do tmy, že? Takže si pohneme, ať to máme za sebou a můžeme vypadnout. Vezmu to i s hlasem vypravěče. Dej tam ještě jinou fotografii a můžem... Bylo kdysi v malém městečku zastávka. Co se tady motáte? Vy lidi vždycky všecko zkazíte. Kdo jste? Běžte laskavě pryč, my tady připravujeme vyprávění a vy... Nebo ty si nám to právě překazil, ty, kdo vlastně jsi? Ale to je jedno, zkrátka zmiz a my to vezmeme znovu. Jsem Permoník Toník a vůbec bych tady nebyl, kdybyste nesvítili těma divnýma loučema tak silně, že se to zavrtalo až do mojí podzemní skrýše. Zhasněte a dám vám pokoj. Bez světel to nejde. Máme to připravený a ty zmiz. Kšá, nikdo tě nezval. Já, že mám zmizet? Vy zmizte. Vy jste na mým území, který už moc lidských roků opatruju a hlídám. Rušíte. Nejen mě, ale i ostatní. Tak šup, ať jste pryč. Stejně vám tu budu překážet, dokud nezmizíte. Ty zmiz. Děláme tady film pro děti. To jste měli říct hned, že je to pro děti. To je něco úplně jiného. Tak jsme dohodnutí. Necháš nás to tady natočit a můžeš nám s tím trochu pomoct. Trochu pomoct? Za prvý, pomůžu vám. Protože je to pro děti, použiju kouzla, který smíme vytáhnout jen pro zvláštní případy. Vy se nebudete ničemu divit, nebudete nic zkoumat, nebudete se hloupě ptát. Za druhý, chci, abyste to, co děláte, pojmenovali po mně, aby lidi v tom vašem čase nezapomněli, co jsme a co dokážeme. Dejte tam, že jsou to moje obrazy, co vykouzlím. Dobře, tak co třeba obrazy Permoníka Toníka z historie zastávky? To beru. Takže chcete začít tady? No jasně, chytrý. Někdo vám prozradil, že tady stávala hospoda na křižovatce cest. Směr Bítež, směr Náměšť, směr Rosice. Jak řekneš hlase, to vykouzlím. Šumham tempus picture, noble chmela ritsum ritz, šempar krané mobalure, hitsum hitz. Zájezdní hostinec. Hej, dobrý muži. Pozdrav pánbů. Tudy správně na Třebíč? Dejš to pán Bůh, pane. Správně jedeš, ale koně nevidím. A po svých, to je cesta daleká. Koně mám za rohem u stromu. Už bez vody a trochy sena krok neudělá, jak je zesláblý. V Rosicích bylo plno a tak jsem doufal, že brzy narazím na nějaký hostinec. Všude kolem ale lesy a pastviny. Nevíš o nějakém? Jak pak bych nevěděl? Stojíš u něj, příteli. Jiného nehledej. Taky bys nedal marně. Vítej tedy u Matěje Kolečka. A pojď dál, tedy jestli máš čím zaplatit. Protože na sekeru to nedává. Mám se co ohánět, abych rosický vrchnosti nájem splatil a hladový krky doma nasytil. Tu máš měďák, abys viděl, že platit mám čím. A dones žejdlík piva, ať je pořádně vychlazený. Jistě, vzácný pane, pivo mám poctivé po všech stránkách, takové i v Brně těžko najdeš. A míru měřím tamhle tím ouředním šejdlíkem. Však mi sem tu a tam páni rosiští nějakého ouřadu pošlou, abych zkusil, že nešidím. Dobrá, ušetří mě dlouhých řečí. Sotva stojím na nohou. Máš-li tady i nocleh hostinský pro mě a mého koně? Jak říkám, dělám, co můžu. Když si dáš večeři, i přespat můžeš. Na lavici až zavřu. Pomoc! Kůň se splašil, tam u toho stromu. Já tam vlastně ani nebyl. To bude můj Václav. To je pořádný divoch. Jen jsem se chtěl podívat, jestli se v brašnách nějaký jídlo nekazí. Třeba. Od kdy permoníci kradou lidem zbrašené jídlo, co? Že se nestydíš, Toníku. Místo, abys hlídal bohatství země, kradeš. Stop! Co to má znamenat? Kouzlo parádní, to beru. Ale kde ses tam vzal ty, Permoníku? Přece jsme se nedohodli, že se nám budeš motat do záběru, jen trochu pomáhat. Jasný?
Ale to jsem nebyl já. Teda jsem. Já tam opravdu v hostinci byl mockrát. Hostinský kolečko mě nechával dopíjet zbytky piva. Takže to byl opravdový příběh? Bezva, ty se dřív potkával s lidmi úplně normálně, co? Jasně, tenkrát lidi žili prostě. Pořád se modlili a hodně nadávali na vrchnost. A nás permoníků se většinou nebáli. Taky proto, že mimo mě se jim žádný moc neukazoval. Leda když zabloudili ve skalách, spadli do nějaký díry nebo zabloudili v podzemní chodbě. A tady místo celého tohle města stála jen ta jediná hospoda. To byl klid. Železniční nádraží. Tady uděláme jen pár obrázků, že tady mají nádraží. Jasně, bez toho by se uhlí nedostalo do světa. To jsme v půlce 19. století, tak? Rychle, ať se pohneme. Můžeme ještě udělat záběr na prázdné kolejiště zhora z mostu. Tak šup nahoru s kamerou. Šumham tempus picture, noble chmela ricum ric. Co vy tam děláte? Kde vy to stáváte? To je moje nádraží. Já postavila pro uchlí a ne pro nějaký lumpárna. Šempar krané mobalure, hitsum hic. Co to je? Kde vy máte para? Jak může jezdit jen vakon? Co se to tady děje? To je vaše lumpárna, já si to s vámi vyřídím. Jen počkala, vyfítěla. Kdo já jsem? Já rytíř Hering von Frankensdorf. Co to zase bylo, permoníku? Kdo to je a kde se tu vzal? To byl pán, co jsem dovedl koleje. Od té doby je tu ale randál. Honem, už je na mostě. Budova ředitelství Rosických uhelných dolů. Tak tady to je. Rok 1814, rychlovka, staticky budovu, kde sídlila Rosická báňská společnost. Nějaký rytíř Julius Rittler, ředitel, bez dalších detailů, ty stejně děti nezajímají. Hlavně dejte pozor na permoníka, ať zase nenadělá zmatky. Kde je? Pryč? Tak takhle to bude vůbec nejlepší. Kamera, jedem. Tak už nám konečně uvěříte, že naše uhlí je vynikající. 60 let od prvního nálezu. I Marie Terezie kázala užívat hojně rašelinu a pak i uhlí. Vždyť jinak byste tu vykáceli všechno dřevo a z Moravy bude poušť. Co pak vy, řemeslníci, nepotřebujete oheň do kováren, do cihelen? Co pak nepečete doma chleba? Co pak neohříváte vodu? To všechno zvládne naše uhlí a ještě mnohem víc. Vytopit továrny a pohánět parní stroje. Braň se, pane, ať dřevci rozhodnou, kdo z nás tu bude pánem. Co to má znamenat? To je atentát! To mám za svou snahu postarat se o rozvoj zastávky a dát vám uhlí a slávu celému Rakousku-Uhersku. Co jsi to zase vyváděl? Kde se tu vzal ten Rittler a proč máváš tím klackem? Vždyť si ho mohl zranit. Říká si přece, že je to rytíř, ten Rittler, ne? Tak jsem ho vyzval na rytířský souboj, když on tady nadělal s tím stavěním a budováním tolik krámusu. Jdeme dál a tebe si líp pohlídám, ty rytíři. Jámová budova dolu Hering. Tak jsme tady. Pěkný kus cesty, co? Ty vily báňského ředitele a stavitele Strnada buď úplně vynecháme, nebo to šoupneme do jiného dílu. Kde to máme? Jámová budova dolu Hering, jasně, vídeňský architekt, italští zedníci. Takže se připravíme. Kamera. Ostatní hlavně pohlídejte, ať nám nikdo nevleze do záběru a hlídejte trpajzlíka. Kde je? Pryč. To byl minule taky. A jak nám zavařil. Tak buďte ve střehu, nesmí nám do toho vlézt. Všechno klapne. Jedeme. Hola, to jste vy pro ty cíly? Posílá mě Toník, že prej scháníte něco lepšího. Já nejsem od pochů, jsem přes důlní koně, ale vím, že se v cihelně dveře netrhnou. Ornamenty, tvarovky, plotovky, jen musíte jinam, kolem Jámovky doprava. Kdo jste a kdo vás sem pustil? Tady nemáte co dělat, my tady točíme. Jak?
Nemám tady co dělat. Já jsem u dolu u koní už přes 10 let. Povídám, poslal mě permoník Toník, že jedete pro cíli. Pozdrav pámbu, Josefe. Dejš to Co pánbu. tady dělá ta ženská? Co bych tady dělala? Když máte 6 dětí, to se musíte ohánět. To vám poví i tady Josef. Ten jich měl 8. Tak, Ale jsme rádi, že to pan Hering tady dělá fajnově. Prej máme nejhezčí důl možná v celém Rakousko-Uhersku. Však se ty taliánský zedníci tady nadřeli a pán je pořádně proháněl. Kolikrát se u mě stavili na cikorku, to víte, na kafe já nemám. co to je? Františku, ty vypadáš? No to bude mít Cecilka radost. Jsem se, kapánek, ztratil. A jak by ne? Havířská kolonia, všecko stejný, barák jak barák, ulica jak ulica. Františku, jak to, že nejsi ještě na šichtě? Že vy jste zase stávkovali? Jo, protože za těch pár halířů jim to uhlí ven tát nebudu, rozumíš, Cecilko? Kde pak? Já nejsem Cecilka. Ta až tě uvidí, to bude jinačí muzika. Stávkovali jste, jenže v hospodě, co? Františku! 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 Šli jsme ti naproti k šachtě a prej si dneska šel s ostatníma v poledne dom? Vy jste zase stávkovali. Jo, co dneska pořídíš za 99 krejcarů? Když mám doma 5 hladových krků, to krejcárk jen letí. My se lopotíme 12 hodin denně pod zemí za tu almužnu. Jenže co zmůžete, když jste místo na šichtě v hospodě? Nejenže krejcary nedoneseš, ale ještě propiješ. Co je tohle za život? My doma čekáme, jestli se nám vůbec chlap vrátí z podzemí a když přijde, je tu utahanej, že si stejně všechno práci musíme zastat sami. Máme tak akorát na jídlo. Jo, slyšel jsem. Stější platy jsou prý nejnižší z celé monarchie. Ale kdo ví? Cecilko, bude líp. To se ale musí panstvu nechat. Tady v kolonii postavili pekárnu, udírnu, dokonce i prádelnu. A dokonce i bratrskou pokladnu pro horníky, aby měli na důchod. Cecilko, neboj, já vím, že se vám povede dobře. My permoníci vidíme věci, co lidi nevidí. To vás jen osud zkouší, ale všechno dobře dopadne. To je paráda, co? Opravdický lidičky z doby, kdy postavili tuhle krásku. Sám jsem tehdy pomáhal vybírat místa s nejlepší hlínou pro cihelnu, aby ty lidský stavbičky byly jak z cukrkandlu. Já ti dám z cukrkandlu. Co to zase je? Stop, všechno pryč. Nezlobte se, pane, já jsem s vámi nějak nepočítal. Já tady dělám, chtěl jsem, je mi líto, dej to okamžitě do pořádku. Ale jak je libo? Šumham tempus picture. Když člověk slyší na vlastní uši, jak to tenkrát měli havířský rodiny těžký, to je jiná, než to jen číst v knížce. Ale na tohle nemám nervy. Jak mám režírovat něco, co mě vůbec neposlouchá? Ale jo, všechno to bylo výborný, skutečný, pod koní a oběty paní, havíř. Jenže jsem s nima nepočítal. Není na to připravený scénář. Připraven záběry by taky vypadaly jinak. To jsem zvědavej, co z toho bude. Zbalte to, jedeme dál. Jen 99 krejcarů za takovou dřinu. Důl Julius. Tak to je jedno z posledních zastavení. Ale trochu těžké, protože tady z dolu Julius už vůbec nic nezůstalo. Nejmladší důl, ředitel Mirek Elpl, spisovatel. Ty, Permoníku, hej, kde jsi? Hledáš mě? Fuj, to jsem se lek. Hledám. Mám pro tebe úkol, potřeboval bych to tady nějak oživit. Nic tu není, pár zbytků staveb, cest. Stavby vracet neumím, to už víš. Ale mohl bych vrátit třeba jednoho chlapíka. Ten si tady něco nadřel a vůbec se nebál. A nakonec prej psal nějaký příběhy pro lidi. Jmenoval se Eda a pak zase Mirek.
Výborně, konečně pomoc, jak se mi líbí. Jsem s ním. Šumham tempus picture, noble chmela ritsum ritz, šempa krane mobalure, hitsum hitz. Zdař Bůh, na šichtu asi nejdete. To bych vás musel znát. Tady se lidi brzy všichni znají, protože život jednoho často závisí na druhým. A zvlášť, když se tahle Juliuska dvakrát málem poroučela. Jednou ji chtěli spálit nacisti, němečtí vojáci, když prchali z prohraný druhý světový. Edo, nesla jsem ti do kanceláře něco k snědku a ty seš tady. Aničko, kde se tady bereš? Mám tady hosty, vidíš? Zrovna povídám, jak tady na konci války hořelo. Dobrý den. Tak jim taky pověz o tom druhým ohni, před těma svátkama. Už jsme u toho. To byl ten samý rok. V 45. Pár dnů do Vánoc. Prvních poválečných. Kupuju takhle Aničce zrovna dárek pod stromeček a najednou slyším. Hoří! Hoří! Kouknu a vidím těžební věž v plamenech. Siréna se mohla zbláznit. Všude pobíhali splašení lidé i koně. Domky pod dolem jsme nechali vyklidit a v dole naštěstí nikdo nebyl. Všichni na smrt unavení, ale druhý den přišli. Všichni. A po druhý ten rok se povedlo důl zachránit a vrátit do života. Hoří, kde mám hasit? Stop, Permoníku, co děláš? Takový pěkný vyprávění. Slyšel jsem, jak tady někdo volá, že hoří. Už to vypadalo, že jsi mi opravdu pomohl, ale zase to pokazíš takovým nesmyslem. To vyprávěl o ohni v dole tady pan Elpl. Kde jsou? Pan Elpl a jeho žena. Teď tu byli. Jo, to už zvláštní kouzla slábnou, když se takhle sami vytrácejí. Moc času mi pro vás nezbývá. Revírní bratrská pokladna. Tak tady je to podobné, jen záběr na dům. Alespoň něco, že tady je. Vědí vůbec děti, co je revírní bratrská pokladna? To je přece jasný. Něco s pokladem ne, když je to pokladna. Vlastně máš trochu pravdu. Horníci pravidelně přispívali a když se přihodilo něco nečekaného, třeba nemoc, zranění nebo i smrt, což u horníků nebylo tak vzácné, mohla pak rodina dostat podporu, půjčku či dokonce dar, aby těžkou situaci zvládla. V té chvíli to pro ně mohl být doslova poklad. Aha, třeba jak říkal pan Elpl, když hořel důl Julius. Právě v něm si vzpomínám na jeden obrovský zával. Maruško, pojď držet tátovi ruku. Já jdu pro toho doktora, snad už se k nám dostane. Pane doktore, vytáhli ho ven před hodinou, ale byl tam od včerejška, pomozte mu, slabě dýchá, ale jinak nic. Klid, paní, jestli dýchá, je to veliké štěstí. Sloužím 6. den v kuse, takový zával nepamatuju. Těch, kdo se z dolu vůbec nedostali, bude možná 100. Děvče, drž tu ruku, pevně to pomáhá. Spousta tvých kamarádek už asi tatínka neuvidí. Horníci nejsou nesmrtelní, ale vydrží tolik, co si člověk z kanceláře neumí ani představit. Když si pospíšíme do nemocnice, bude v pořádku. Ztratil hodně krve, ale zvládne to. Buďte u něj, jdu zavolat sanitku. Kouzla slábnou, brzo se budu loučit. Za tenhle obraz ti děkuju, Permoníku. Takže se rozloučíme, jak říkáš? Cítím, že už nejsi znuděnej protiva, co přišel rušit klid našich světů. Objevil se plamínek, který v tobě dřív nebyl. Proto bych ti rád ukázal ještě jedno kouzlo. Poslední, v kapličce. Pojďte všichni za mnou. Kaple svatého Jana Křtitele. Tohle je místo, kde se dlouhá lidská léta potkávaly světy. Chudé, bohaté, staré, mladé, hluboké i povrchnější. Moje poslední kouzlo. Pojďte dál. V téhle kapličce jsem se dával s lidmi, který jsme dneska potkali. Tady je jedno, kdo přijel v kočáře nebo přišel pěšky. Kdo si počítá lidský roky na prstech jedné ruky, komu už málem paměť nestačí.
Tady se dá nahlížet do lidských srdcí a umí poprosit třeba patronku horníků Barborku o pomoc a ochranu. Svatá Barboro, nebeská ochranitelko archandělská, chraň nás od náhlé a nenadálé smrti, osvěcuj temnotu našich tmavých cest a osvěcuj mysl naši a ducha našeho, abychom ve svaté pokojnosti a svornosti ve spolek se podporovali a bratrsky si pomáhali. Oroduj za nás, slabé červíčky, abychom sílu a zdraví udrželi a šťastně bez úrazu z temnoty pozemské na den Boží vyjeti mohli. K tomu nám dopomáhej Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. Tak jedeme. Je pozdě, musíme vrátit techniku. Tak co? Jak se ti to v zastávce líbilo? Permoníku, ty jsi mi dal. Nikdy jsem nic podobného nezažil. Vůbec netuším, jestli z toho něco bude. Film pro děti asi ne, ale to, co jsem viděl, to za to stálo. Tak velký dík a s Bohem. Nebo možná naschle. A to já si myslím, že by se právě tohle dětem mohlo líbit, ne? Žádná nuda. Třeba se právě vy, co se díváte, vypravíte do zastávky, abyste to tady viděli na vlastní oči. Co? Kde pak? Se mnou nepočítejte, milánkové. Já jen tak z podzemí nevylízám. Mě jen tak nepotkáte. Ale kdybyste byli někdy v úzkých, měli strach v jeskyních, dírách, chodbách, klidně mě zavolejte. Stejně jako ostatní z našich světů, slyšíme z toho vašeho nejen hlasy, ale i myšlenky. Pa.